Vážení smuteční hosté, dnes se loučíme s panem Alojzem Křečkem. Jehož život by mohl být námětem pro román. Za své působení ve spojenecké armádě obdržel řadu vyznamenání. Válečný kříž, hvězdu války 1939 až 1945, hvězdu Itálie a válečnou medaili 1939 až 1945. Pan Alojz Křeček si byl dobře vědom, že v nastoleném komunistickém režimu se za svou účast ve spojenecké armádě nedočká úcty a vděku, ale naopak, že jemu i jeho nejbližším hrozí trest a šikana. Aby zajistil svým nejbližším, zejména dětem, klidný život, rozhodl se o období let 1944 až 1947 mlčet po celé období vlády komunistického režimu. V roce 2007 obdržel od Ministerstva národní obrany České republiky osvědčení válečného veterána. Byl členem Českého svazu bojovníků za svobodu a Československé obce legionářské. Jeho život byl vskutku výjimečný. Loučím se s panem Alojzem Křečkem za všechny příbuzné, sousedy a známé, za členy Českého svazu bojovníků za svobodu, za členy Československé obce legionářské i za město Frenštát pod Radhoštěm, jehož byl vzorným občanem.